Tady pár roztomilých zpráviček. Komunisté na Vysočině si zakázali sledování Gottwalda v českém století. To je seriál České televize o historii Československa. A komunisté na Vysočině si zakázali zejména poslední díl, který se jmenoval Zabíjení soudruha, to šlo o ty popravy v 50. letech. A většina z nich řekla, že se místo na tenhle díl budou dívat na pořady o vaření či o přírodě. Chápu, to je nepoměrně lepší. Stenografové se chystají na nové poslance, na ty zápisy jednání. Oříškem pro ně prý bude Babiš. No tak ať vezmou dva Čecha a Slováka a budou se střídat. Praha chce vymáhat omluvu za dokument Město podvodů, což natočil pro National Geographic nějaký Brit a Praha si stěžovala, že to celé je zkreslený, inscenovaný a nahraný. Teď se ale ukázalo, že se natočil český dokument Čechama a že ta situace je ještě daleko horší. Tohle je stručná zpráva, tomu budete rozumět hned. Z auditu k tunelu Blanka. Praha neví, kolik zaplatila. Prosím vás, pokud jde o drobný, tak to nebudeme. Jde o 30 miliard, no tak co? No, tam se plete dokonce ten úřad investora a to účetní oddělení magistrátu. Když si to sdělili, tak se to lišilo asi o 400 milionů. No droba si vám vždycky někam utekčou. No a tady tohle dobrá zpráva. Tak podnikal hradní kancléř. Od odpadu k papouškům. To je v pořádku, protože jeho hlavní práce v současné době je papouškovat. Takže to je zcela správně. Tak, to by bylo všechno. Je tady pan Odvárka? Je, můžeme začít.